Order number 1. Stop. Great. Seterim to. Order number 1. Ale bylo toho dost. Holky. No. Seterim to. Stop. White, ne? Red, blue and white. My jsme na to zapomněli i předtím, jestli o tom nevíte. Předtím jsme tam ani nedošli. Určitě jsem ale urychlila. Takže počkat. Takže tady odsaď udělám to, rozložím nohy a roztáhnu ruce. Jo. Jo, Magduš. Hlavně moc nerozumím. A řeknu white. Ne, Terko, prosím tě. Po tomhle. Ale Aňko, co to děláš?